Sedni, Hacinku. Hledej. Já, taká tady klepe ruka, nevím proč. To už je moc, to. Kam to jde? To ne. Stůj. Tak, výborně. No. To zajelo. Ty veďka nevidím na displej. Dostane to tam. Kam? Zase se dostal. Vidíš jí tam celou. Jo. Tak já jsem teďka ne... Kus dál, ať je tam celá ruka, pomalu. Tak ty teďka jí mám ze zádu. Je tak blbý, já nevím, kam šlo. Tam je. Výborně, ano, jasně, to je pašanda, super, tak, ano, tak je to dobře, ano, výborně. To už je konec. Výborně, to vám děkuji.